Zdraví vás Karel Kohout a na tomto videu vám ukážu všechno, co potřebujete vědět v Excelu o čase. První věc, kterou vám ukážu, je jak převádět různé časové jednotky. Já mám tady nějaké číslo 1,2345 a toto číslo má představovat dny, čili je to jeden den a ještě nějaká desetinná část dne. A já budu chtít tohleto vyjádřit v hodinách. Pokud to budu chtít vyjádřit v hodinách, tak úplně jednoduše, tady to číslo stačí, když vynásobím 24. Čili dám rovná se tady to číslo, které je v těch dnech, krát 24. Čili vím, že těch 1,2345 dní je jinak taky 29 hodin a 628 tisícin. Kdybych to též chtěl vyjádřit v minutách, tak můžu pokračovat dál, můžu vlastně vzít zase to číslo v těch hodinách a tentokrát do vynásobit samozřejmě 60, čili to mám teď v minutách a vím, že to je 1777 minut. No a kdybych to chtěl znát v sekundách, tak opět bych to vynásobil 60, čili rovná se tady ty minuty krát 60. Pokud bych naopak měl nějaké z těch čísel a chtěl bych ho zase převést nahoru, tak bych zase místo násobení používal dělení. Čili já si například vyberu tady ty minuty a řekněme, že mám tedy 1777 minut a budu chtít vědět, kolik je to dní. Tak úplně jednoduše bych potom vzal tady to číslo, těch 1777, a v tuhle chvíli, kdybych to chtěl vidět ve dnech, tak bych ho vydělil 24 hodinami a ještě 60 minutami, protože to mám teda v minutách. Čili děleno 24 a děleno 60. Dám Enter a opět mi vyjde tedy to číslo 1,2345. Čili základní převody mezi těmi jednotkami jsou v podstatě jednoduché. Nicméně, co se stane, jak postupovat, když budu chtít vědět, kolik je to vždycky hodin po celých ukončených dnech, kolik je to minut po celých ukončených hodinách a tak dále. To už je samozřejmě trochu složitější. Pokud bych chtěl zjistit, kolik je to celých dní bez ohledu na to, kolik je to ještě navíc hodin a minut a tak dále, tak samozřejmě je to celá část tady tohle z toho čísla, které tady mám. Proto můžu použít matematickou funkci, která se také jmenuje celá část. Pokud půjdu na kartu vzorce a půjdu do matematických funkcí, tak je tady funkce, která se jmenuje celá část, respektive v angličtině se jmenuje int, jako integer. A když já zvolím celou část a vložím jako argument do ní právě toto číslo, tak mi to vrátí jednoduše celou část toho čísla, čili jedničku. Čili vím, že uplynul pouze jeden den. Pokud bych dále chtěl postupovat, abych vlastně vypočítal, kolik je to hodin, tak bych vlastně musel vypočítat zbytek, to znamená, musel bych zjistit tu desetinnou část těch dnů a převést ji na hodiny. To znamená vynásobit ji tedy 24. A pokud bych chtěl zase celé hodiny, tak bych ji musel vložit do funkce celá část. Čili bych opět vložil funkci celá část, dal bych tedy rovná se, použil poslední funkci a do ní bych vytvořil právě vzorec, to původní číslo, minus vlastně ty celé dny, to znamená, že mi zbyde pouze desetinná část a celou tuhle tu desetinnou část bych musel převést na hodiny. To znamená, celou ji dám do závorek a převedu ji na hodiny opět tak, že ji vynásobím tedy těmi 24. A vidíte, že mi to tady dá 5,628, ale protože to je funkce celá část, tak mi tu desetinnou část zase usekne a vrátí mi pouze 5. Dám OK a vidím, že to je tedy 5 hodin. Čili ten jeden den a 5 hodin, což tady i vidíme, že to je 29 hodin, čili vidíme, že to je správně, je tedy to, co vlastně chceme tady získat. Nicméně tenhle postup je poměrně zdlouhavý a složitý, proto já už v něm nebudu dál pokračovat, i když bych samozřejmě stejným způsobem mohl vypočítat i minuty a sekundy. Já to můžu udělat jednodušeji a použít funkci pro datum a čas, čili a se vrátím opět zpátky a kdybych chtěl z toho původního čísla získat, kolik je to dní, tak kromě tedy funkce celá část bych také mohl použít funkci z kategorie datum a čas, která se jednoduše jmenuje den. Čili pokud použiju funkci den a jako jediný argument té funkce dám pouze to původní číslo, tak mi to vrátí jednoduše zase vlastně tu celou část, čili mi to vrátí jedničku. Vidím, že to je jeden den. Dále bych mohl pokračovat s funkcí hodina, čili pokud si tady rozkliknu funkci datum a čas, tak tady mám i funkci, která se jmenuje hodina.
A zase jediná věc, kterou do ní vyplním, je to původní číslo a ona mi, jak už tady vidíte, jednoduše vrátí, že to je 5 hodin. Čili místo toho, abych já tady počítal takovouhle složitou, takový složitý vzorec a samozřejmě pro minuty a dokonce sekundy by to bylo ještě mnohem složitější, tak stačí jednoduchá funkce hodina a ta mi tedy vrátí, že to je po vlastně celých ukončených dnech ještě navíc 5 hodin. Pokud bych chtěl znát i minuty, tak podobně je tady i funkce minuta ve funkci datum a čas. Opět do ní vložím to původní číslo v těch dnech a vidíte, že mi to tedy dá 37 minut. Když budu pokračovat dál, samozřejmě je tady i funkce, která se jmenuje sekunda, čili já půjdu někam sem dolů abecedně a mám tady sekunda a zase do ní vložím to původní číslo a vidím tedy, že to je 41 sekund. To je tedy jeden způsob, jak vlastně z toho původního čísla, které představuje dny, získat tedy ty jednotlivé části, ty hodiny, minuty a sekundy. Druhá možnost by byla použít formát čísla. Já bych také to původní číslo mohl naformátovat jako čas. Čili pokud bych šel na kartu domů, tady bych si rozklikl formát čísla a jednoduše bych zvolil čas. Tady už vidíte, že tady mám 5, 37, 41. Čili vidíte, že ta čísla opravdu odpovídají tomu, co mi vypočítali ty funkce. Nicméně tohle je formát. Čili v té buňce pořád je ve skutečnosti číslo 1,2345 a pokud by vstupovalo do nějakých vzorců, tak by to pořád bylo zkrátka to původní číslo. Kdybych ale někde chtěl zjistit, kolik je to hodin po teda celých dnech a chtěl bych opravdu získat tu pětku pro nějaké další výpočty, tak bych samozřejmě potřeboval použít tedy tu funkci hodina. Čili to je první věc, jakési převody času. Další věc, která je možná dobrá v Excelu a kterou vím, že hodně lidí v Excelu používají, je počítání pracovní doby. Řekněme, že já si tady napíšu nějakou pracovní dobu, kterou jsem odpracoval, někde, kde jsem začal každý den v týdnu, někdy, kdy jsem skončil, někdy jsem si dal ještě nějakou 30-minutovou pauzu na oběd. A kdybych chtěl spočítat, kolik jsem tady každý den odpracoval, tak bych to mohl spočítat poměrně jednoduše. Mimochodem, ještě než půjdu k tomu počítání, pokud nevíte, tak tady ty časy jsou zapsány jednoduše přesně tak, jak je vidíte. To znamená, pokud je tady 8.30, tak jsem opravdu do té buňky napsal 8.30 a ten Excel to pochopil jako čas a uložil mi to, jak vidíte, doprava. Čili ačkoliv nemám tu buňku zarovnanou doprava, nemám ji vlastně zarovnanou nikam, tak mi automaticky to zarovná doprava a bere to jako čas. Ve skutečnosti v té buňce tedy není napsáno 8.30, ale když se podívám zase do formátu a na formát čísla, tak vidíte, že tam je číslo 0,35. Čili Excel si to opět převede na to číslo v těch dnech, ve kterém vlastně počítá obecně datum i čas. Čili jako část dne, čili 8 hodin 30 minut je 35 setin dne vlastně. A pokud já budu chtít počítat s tím časem, tak vlastně jako bych počítal s těmi desetinnými čísly. Čili pokud budu chtít zjistit, kolik uplynulo času mezi 15. hodinou a 8. hodinou 30. minutou raní, tak vlastně budu odečítat číslo, se schválně podívám, kolik je těch 15.00, číslo 0,63 minus to původní číslo 0,35. To mě zase vyjde jako nějaké desetinné číslo a pokud já ho zobrazím jako čas, tak mi to opět vyjádří v těch hodinách a minutách. Čili já úplně jednoduše se napíšu vzorec, rovná se ten čas toho konce minus ten čas toho začátku. Dám Enter a vidíte, že mi to rovnou napíše 6.30. V té buňce ve skutečnosti je zase číslo 0,27, protože jsem odečetl ta dvě desetinná čísla, co jsem předtím ukazoval, což je dohromady 0,27, ale opět mi to vyjádří tedy v hodinách a minutách a vím, že to je 6.30. Pokud bych chtěl ještě zahrnout i tu pauzu, respektive ji naopak odečíst, tak jednoduše do toho vzorce dál přidám ještě minus ta přestávka, čili 0,30, respektive 30 minut, dám Enter a vidíte, že už to není 6.30, ale je to pouze 6 hodin. Čili opravdu od 8.30 do 15.00 s 30-minutovou pauzou uplyne 6 hodin. Pokud to teď rozkopíru, čili dám jednoduše dvojklik za pravý dolní roh, tak mi to tedy vyjde pro celý týden. Samozřejmě tady o víkendu nemám nic, proto je tady 0.
A pokud bych to teď chtěl celé sečíst, abych zjistil, kolik jsem vlastně odpracoval hodin za celý týden, tak bych si sem jednoduše pod to zase vložil kurzor a použil bych například funkci suma. Pokud kliknu tady na funkci suma na kartě domů, nabídne mi k sečtení všech těch buněk, které jsou nad tím, což je to, co chci, tak dám Enter. A teď přijde to zklamání. Teď tady vidím, že tady je 2,55. A co to je, jak je to možné, když tady mám mnohem víc, 6 hodin, 4 hodiny, nemůže tady být jenom přece 2 hodiny 55 minut. Důvod je ten, že pokud ten součet toho času převýší 24 hodin, pokud je zkrátka vyšší než 24 hodin, vyšší než jeden den, tak už se mi zase zobrazí jenom ty hodiny a minuty, které jsou navíc k tomu celému dni. Vlastně podobně, jako jsme to měli tady v tom případě, já vidím pouze 5 hodin 37 minut a už nevím, že tam je ještě ten jeden celý den. Čili podobně je to i tady. Je tam jeden celý den, to je těch 24 hodin a k tomu ještě 2 hodiny a 55 minut. Co s tím? Jak to zobrazit, abych viděl, že tam je ještě i těch 24 hodin? Jednoduše se to dá vyřešit tím, že změním formát čísla té buňky. Čili já půjdu sem na kartě domů do pravého dolního rohu toho formátu čísla, kliknu na to, vidím tady okno formát buněk, které asi všichni znáte, a v tomhletom okně já můžu na kartě číslo zvolit vlastní formát čísla. Já už ho tady mám, protože jsem si napsal formát hodin a minut bez sekund, což bere Excel jako prostě vlastní formát čísla. A já si tenhle ten formát musím změnit. Tady vidíte, že tady máme H jako hodiny, M jako minuty i tu dvojtečku, která je mezi tím. A když já budu chtít ty hodiny zobrazit celé, to znamená i ty dny, které jsou ještě nad těmi hodinami, zobrazit v těch hodinách, prostě všechno přepočítat na hodiny, všechny dny, tak budu muset dát to písmenko H do hranatých závorek. Na české klávesnici je jednoduše napíšu jako pravý Alt F a pak tu druhou jako pravý Alt G, a když to udělám, tak už vidíte, že tady mám 26 hodin 55 minut, čili mi to přečetlo těch 24 hodin k těm dvěma hodinám. Dám OK a už je tedy výsledek hotov a já jsem spokojený a vím tedy odpracovanou hodinu za celý týden. Nicméně ještě tady může nastat jeden problém. Co když ta pracovní doba nebo jakýkoliv čas plyne přes půlnoc? Čili já jsem si tady udělal stejnou tabulku vlastně jako předtím, nicméně jsem to všechno posunul o 12 hodin, čili místo 8.30 až 15.00 to na 20.30 až 3.00. Pokud bych teď odečetl úplně stejně jako předtím od času konce, čas začátku, to znamená, dal bych rovná se tady ty 3 hodiny minus těch 20.30, tak by to Excel neuměl. Čili teď vidíte, že mi to tady zobrazí tady tu mřížku a i když to roztáhnu, tak jsou tady pořád ty mřížky. A pokud na to najedu myší, tak mi to i napíše upozornění, že kalendářní data, které jsou záporné, možná by měli správně česky napsat, která jsou záporná, nebo představují velkou hodnotu, se zobrazí jako zkrátka ty mřížky. Jinými slovy, Excel neumí pracovat se zápornými daty a se zápornými časy. Co s tím? To, co my s tím můžeme udělat, je, že vlastně ta čísla, když si představíme, tak pod tím jsou pořád čísla, tady 0,85 jako 20.30 a tady ty 3 hodiny jsou vlastně 0,13, tak my ta čísla upravíme tak, abychom ve skutečnosti pořád od většího čísla odečítali menší a tím pádem výsledek byl pořád kladný. Udělat to můžeme tak, že k těm číslům toho konce přičteme jednoduše jedničku. Čili místo 0,13 tam bude 1,13, ale protože to zobrazíme jako čas, tak ten jeden den nebude vidět, uvidíme pouze těch 3,00, ale výsledek nám bude fungovat, výpočet nám bude fungovat. Čili abychom to udělali, abychom ke všem těmto časům přičetli jeden den, a protože tam je vlastně to pořád to číslo, které představuje ty dny, tak stačí přičíst zkrátka jedničku, čili ne 24, i když vidíme tady hodiny, ale tu jedničku. Tak jednoduše si můžeme někam tu jedničku připravit, skopírovat jí, pak si označit všechny ty buňky, ke kterým vlastně tu jedničku chceme přičíst, a přičíst jí pomocí speciálního vložení. Čili já na kartě domů úplně vlevo půjdu na vložit, tady dám vložit jinak a v tom okně zvolím přičíst.
A když tady dám přičíst a OK, tak mi to všude k těm číslům přičte tu jedničku. Teď mi to bohužel změnilo formát čísla zase tak, že vidím zkrátka ta čísla, ta desetinná čísla, tady to si smažu. A proto já budu muset to zase převést zpátky na čas. Já si tedy zobrazím tady to okno, dám si čas, dám si jednoduše bez vteřin, OK. A momentálně vidím opět úplně to též, co jsem vlastně viděl předtím, s tím rozdílem, že ke všem těm buňkám tam mám přičtenou tu jedničku. To znamená, když teď odečtu od toho konce ten začátek, tak ten výsledek bude kladný a proto tedy ho ten Excel bude umět zobrazit jako čas. Čili já dám rovná se 3.00 minus 20.30, Enter a už tady mám zase 6.30 na rozdíl od předchozího případu, kdy mi to vyhodilo chybu. Samozřejmě, pokud bych chtěl ještě odečíst tu přestávku, tak bych dal ještě minus tady ta buňka s tou přestávkou, stejně jako v předchozím případě, dal bych Enter a rozkopíroval bych to dolů. Čili výsledek je teď už úplně stejný jako v předchozí tabulce, ale tentokrát tedy ty časy se jakoby přehoupnou přes půlnoc. Samozřejmě to se dá použít pouze ve chvíli, kdy všechny ty časy jdou přes půlnoc. Čili pokud by to byl opravdu pracovník, který zkrátka má pracovní dobu, který zkrátka chodí na noční, tak potom by se to dalo použít. Nicméně, co když ten člověk někdy pracuje přes den, někdy pracuje přes noc, čili řekněme, že někdy pracuje přes den, což je tento případ, od 6 do 12, někdy pracuje naopak přes noc, čili řekněme od 12 do 6, tak potom samozřejmě by se to nedalo použít, potom bych tu jedničku musel přičíst jenom tady k té šestce, ale ne tady k té dvanáctce. Bylo by to trošku složitější. Mohl bych to vyřešit tím, že bych tam vložil například funkci když. Čili já sem vložím funkci když a ta bude zjišťovat, jestli ten konec je menší než začátek. A když je menší než začátek, tak mi k němu přičte jedničku a když není, tak mi k němu tu jedničku nepřičte a ten výsledek mi dá rovnou. Čili já si půjdu na kartu vzorce, dám si tam logickou funkci když a jako podmínku budu mít, že budu zjišťovat, jestli ten čas konce je menší než čas začátku. Čili dám, že čas konce, což je J3, je menší než čas začátku. Pokud by to byla pravda, tak vím, že tam bude muset figurovat ta jednička. Jednoduše to udělám tak, že dám 1 plus ten čas toho konce a od toho odečtu tedy ten začátek. Čili 1 plus čas konce minus začátek. Pokud ten čas konce není menší než čas začátku, tak udělám jednoduše ten původní výpočet, to znamená jednoduše jenom konec minus začátek bez té jedničky. Dám OK, rozkopíruju to a teď už mi to funguje správně. Čili od 6 do 12 samozřejmě uplyne 6 hodin, ale od 12 do 6 do rána, vlastně až následujícího dne, uplyne 18 hodin. Čili to je asi vše ohledně času v Excelu. Pokud máte jakékoliv dotazy ohledně toho, jakékoliv připomínky, samozřejmě pište mi cokoliv dolů do komentářů. Pokud budete mít nějaké zajímavé připomínky, tak možná třeba i natočím ještě další video